Doufám, že mě slyšíte úplně normálně. Budem dneska hrát Bravko znovu, jako vždy. A někdy si dáme soutěže o 30 gemů. Někdy, ale někdy jindy. Až budu mít toho opičáka nebo Kitty. A tak se těším, až budu mít Kitty nebo toho opičáka. Já se spíš těším na tu Kitty. To kolik ubírá? Strašně hodně ubíral, vole. Ale hodně. Tak si dáme to s Edgarem, to teďka s Trikem to umím, na tom mám úplně všechny. Už na tady ty ještě musím dodělat. A tady prostě tyto všechny musím dodělat. Tady potřebuji tady ten. Tady potřebuji tady ten. Za toho moc nehraju. Daryl, jo, v pohodě. Tady Bull 800. Bull. Tady to je Bull B800. Tak já dám takhle. Zkusíme s Bullem. A nebo ne, zkusíme to. El Primo je klasika, za něj hraju skoro furt. Tak si zkusíme Jackie. Doufám, že se vám video líbí. Jestli jo, tak doufám, že dáte like a odběr. Jestli se vám líbí můj content. Bravo Stars. Pocajím ty mrt. Ty vole, já z ní neumím. Dělej, jedna střela jede. Tak. Oh no. Rico, šestkovej Rico. Oh shit. Já jsem někomu bral. Pojď sem. On bude muset jít. Já jsem třetí, jsem dobrý. Není tak špatná, jen tak bych si za ní nezahrál. No nevím, kdo to je, na Bravo, na prosím, Dua, nemusí, Crow. Mám rád Crowa a doufám fakt, jestli se vám líbí opět můj content Bravko. Jestli se vám líbí mý panáčky, tak dejte prosím like. Kurňa výjima, no tak to měla super střelu. A on to s ní moc neumí. To tak vypadá. Ne, vůbec ní neumí. Ale vůbec. To je debil.
co má ze skiny. Dělej. Dám mu bouha. Já mu pam. Nebo jak Piper. I am ready, boys. Tak. Doufám, že se vám to video líbí. Na to, že to točím poprvé v životě. No a tady to bude asi poslední hra a vypnu natáčení. Tak. Náš pán. Pojď. Tak co dělá ten Edgar? 6 HP. 6 HP. Kde? Tamhle. Chudá. To dá. Dá ho. Zdrej. Já jsem hnedka. Hnedka tam budu. A přijdu k němu. A vy sniper mi. Tak, dead. Se neubralo. Ne. Ty vole, mě to nevyšlo. Bacha, balón! Tamhle to mrtvé. Dělej. No, hezky. No, pár kilů